jsme na předzápasovým krátkým tréninku. Maličko mi to připomíná Malajzii, kde se taky trénovalo za docela hustýho deště. Slabší jedinci už utíkají pryč, silnější jedinci trénují, dešť maličko sílí, ale to je asi ono. Takže kluci se připravují a máme 3:45, zhruba za dvě hodiny začíná zápas. Takže přejeme klukům, aby to vyhráli. A uvidíme, jak bude. Posíláme pozdrav domů.